Please, may you can say something about this game? We had two tough games, coming off two tough losses to top teams in the league. So we just wanted to come out and regain confidence and just play our game. And we came out positive and showed in the first half. Third quarter, we let them back in the game, but we focused and then we got it done. Thank you. Thanks. Také dnes poprosím domácího trenéra o zhodnocení utkání. Já jsem šťastný za vítězství, čekali jsme těžký souboj to byl. Bylo to o tom, kdo vydrží konstantně po celou dobu utkání. Ten basketbal je vždycky nahoru dolů. Záleží, jak dlouho si dole, my jsme tam byli jenom třetí čtvrtinu. A to ve stylu, že jsme se teda trápili v útoku, ale zároveň jsme dělali dobrou práci v obraně. A díky tomu jsme vyhráli, my jsme celý zápas dobře bránili. Zlepšili jsme, bych řekl, náš boxout, který byl do této doby tragický. Chodili jsme tam všichni jsme věřili, že můžeme vyhrát a to se stalo. Já jsem spokojený. Děkuji. Můžu utkání, jasně, Manny Ubila, který prokázal, proč tady je, ukázal své kvality. Celkově, ale bych řekl, celé družstvo jsme si půjčovali balón, hráli jsme týmovou obranu, v útoku jsme si všichni vyhověli. A to byl klíč k úspěchu. Pogratuluju Tomášovi Grepovi a teda popřeju šťastnou cestu do Děčína. Děkuji, tak vše. Děkuji. Poprosím Ondřeje Šišku o zhodnocení utkání. Utkání se hodně těžko, jelikož jsme prohráli zápas, který jsme chtěli rozhodně vyhrát. Ale bohužel se nám to, se nám to nepovedlo. Super jsme špatně od zápasu. O to se potom celý průběh zápasu odvíjel, i když jsme měli moment po polčasové přestávce, kdy jsme to dotáhli, tak pak bohužel vítězství to nestačilo. Přišlo mi, že domáci byli nás lépe připravení, věděli, hráli do svých silných stránek, naopak u nás to byla hra taková na náhodu trošku, co se mi zdá, že hrajeme poslední pár zápasů. V závěru potom rozhodl rozhrávač Ubila, který hrál výborně a vlastně de facto on dovedl celý svůj vítězství. Děkuji a poprosím šťastnou cestu domů. Poprosím hostujícího trenéra o zhodnocení utkání. My jsme prospali první čtvrtinu jednoznačně, to jsme prohráli 24-14, to udalo hrát celý utkání, pak jsme se snažili přitáhnout zpátky, ale tím, že jsme celých 40 minut prohrávali, tak jsme si nezasloužili v tom utkání vyhrát a ta nepovedená první čtvrtina, která pramenila z velmi špatného přístupu, tak nás stál celý zápas. Děkuji.